Brněnské Žabiny vyhrály v letošní sezóně český národní i československý federální pohár. V šance ženské basketbalové lize obsadili po druhé za sebou druhé místo. Myslím si, že je to trošku jiný druhý místo než loni. Když ze začátku sezóny jsme se docela trápili, tak si myslím, že ke konci sezóny jsme ukázali, že fakt patříme na to druhé místo a že už i z USK dokážeme držet nějakou dobu krok. Já si myslím, že bylo nejdůležitější udržet ty pozice, které jsme se vybudovali z minulého roku. To znamená opravdu tu stabilní pozici na druhém místě a vyhrát ty pohárové soutěže, což byly naše předsezónní cíle. A co se týče měření z USK, jak říkám, já si myslím, že jsme zase byli okruh blíž k tomu, především v prvním zápase. Já si myslím, že z nějakého aspektu hry jsme měli na toto dostat do vyrovnané koncovky, takže je vidět, že se dá hrát, ale myslím si, že tato sezona zase to finále naznačilo, že jsme odehráli zase vyrovnanější zápasy a zajímavější než minulý finále, takže já doufám, že ty pozice obhájíme a že příští rok budeme konkurovat zase o něco víc. Samozřejmě jsme se USK chtěli přiblížit, myslím si, že v určitém slova smyslu se nám to jako podařilo a je to takový samozřejmě zklamání a jsem člověk, který rád vyhrává, takže pro mě jsou tady ty finálové zápasy hodně jako těžký, ale určitě s odstupem času je to úspěch.